Neviděli. Nicméně, teď bych poprosil, aby Laura přišla dopředu, co by roztleskávačka, protože vy holky tři to nepotřebujete vepředu, ale za váma. Myslím, že už tak rok tuhle písničku trénujeme, abyste tleskli do rytmu. Rok se to jako zlepšuje, tak doufám, že teď už to bude dobrý. Ta věc se jmenuje Eight Days a Week.
ptal jsem se, jestli to bylo dneska lepší, tak prý jo, tak jste dobrý, tak vám dneskáme! Přátelé, a teď přijde mladá krev, jako mladá krev, opravdu čerstvá. Holky, koukejte se, konečně jenom se koukám na pódiu, jo? Jestli pak víte, či je to svým, co? No Pepi, jasně, Pepa ten začal v kapele, jako nejprve. Honza dřív, ale to ještě nebylo v kapele. Takže přivítejte Marka! Oh, send by me, send by me.
to nenaučí, ne? Myslím, že úplně poprvý. Jo! Protože úplně poprvé v naší kapele bude někdo hrát po 12 strunou orchestru. To se ještě nestalo, přátelé. Dneska je večer premiér. Další věc se jmenuje Can I Be Loved? Can I Be Loved? Thank you.